páteční přípravy, chvilku strpení. Friend.
Zpívám,
Ježku, Ježka, Natalie Cole, ještě uslyšíme třeba Ella Fitzgerald a já teď poprosím moji kolegyni, která zaspívá Krev a šroubky od Nadi Válové. Wie Sie gehört haben, die Autoren sind Jaroslav Ježek, Natalie Cole, Ella Fitzgerald und jetzt ein weiteres Lied. Když nemám krev, tak berte šťastu.
Velké slabiny, si můj drahý jediný.
naše německé kamarády, jak už bylo řečeno, a dáme zase prostor jim. Jo, ještě pardon, já se omlouvám, zapomněla jsem tady na naši úžasnou klavírsku, která vám ještě zahraje něco instrumentálního, bude to Bugatti Step. A přeji příjemný zážitek. Jetzt von unserer Seite alles, also eigentlich von uns drei, außer unsere Pianistin wird noch Bugatti Step spielen, instrumental, und dann unsere deutsche Freundin. Díky, že jste tady a doufáme, že budeme alespoň na obdobné úrovni jako to, co jsme slyšeli. Thank you.
aus der Feder von Keith Jarrett. Und ja, keine Ahnung, ich habe mich sehr in die Melodie verliebt und dementsprechend habe ich die beiden Jungs genötigt, das Stück zu spielen. Die beiden Jungs, das sind zum einen Vincent Niesen am Kontrabass. Und Joao Agnelli an den Drums. Ja, und bevor wir nochmal mit den Damen aus Tschechien zusammenspielen, dürfen wir noch einmal in Rock Bad für Sie performen. Jenom krátce, pánové se nám představili sami, takže nemusím. Následovat bude píseň z pera Keitha Jarretta, která mě zaujala svým melodií a chodíš se jim museli zahrát. Florian Schulz an der Gitarre. Thank you.
Zvlášť.